Dneska je 3. října roku 2013 a jedeme na výlet. Jede naše typická moje skupina. Lubomíre, kam to jedem? Na výstavu. A jaká to je výstava? Labem. Je to výstava zemědělec. Hned. Lise nad Labem. Nad Labem. Stando, už typická klasická otázka. Jaká to byla myšlenka? Jaký to byla? Opět hovězí? Jo, opět hovězí. Opět hovězí, takže opět to byla... Opět to je tak, jak... Hovězí. No, hovězí teda. Stando, hovězí, skutečně no. Hovězí. Lubomíre, taky to vidíš jako hovězí nápad? Ne, ne. Jak to vidíš, já nebaláži, ty? No. Taky jako hovězí nápad? No jo. Taky. No, takže jedeme dál, jo? Pánové, kde to teďka jsme? Na Jaří, je to Častolovicích. V Častolovicích ne, jmenuje se to trošku jinak. Ne. Já nebaláží? Neznáte? Rychnov, ne? Stando, co to je, Stando, ano? Rychnov. Rychnov? A jaká tady teče řeka? Bělá. Bělá? Bělá to není, je to Rychnov nad Kněžnou, takže to je řeka... Možná... Kněžná, někdy tomu říkají Kněžná, nevím ani pořádně, jak to je správně. Takže ještě jednou si zopakujem, kde to jsme, Lubomíre? Na Jaří. A jak se jmenuje to město, kde jsme? Bělá, říká Bělá. Řeka Kněžná a město se jmenuje Rychnov nad Kněžnou. Kněžnou. A dál pojedeme? Vlakem. Vlakem a do jakého města? Labem. Do Lysí nad Labem až, to je naše cílová stanice, správně. Stando, usměv, kuk. Ta kratší končetina, ty kratší kosti, působí to, že ty svaly jsou vypouklejší, berán je líbivý. Dle mého názoru je to opravdu ta spodní hranice, velký končetin, dál už by chovatelé neměli jít, aby si uchovali vlastně... Tak,
trochu je toho pak kvůli přípravky. Nemám tady krabičky nebo názvy těch přípravků k ukazování, ale pokud si to zapamatujete, tak z těch desítek přípravků, které jsou dneska na trhu. Lubomíre, hledáte něco? Standu, jaká byla jitrnice? Nová. Budajský salám? Ano. Točený salám, Lubomíre? Ano. Ještě ti zbyl chleba? Jo. Mám, asi mám. Tak dobře. Já na tebe ještě musím chytnout. A přijíždíme k našemu zařízení. Stando, jak se ti výlet líbil? Jak? Dobrý. Dobrý? Takže hau, nápad to byl jaký? Hovězí nápad. Ale já si myslím, že z hovězího nápadu se nakonec vyklubala dobrá myšlenka. Co vy na to, pánové? Mám pravdu? Stando, je to tak? Jo. Tak jo, tak příště zase nějaký hovězí nápad vymyslíme, ano?